A všichni vítám vás u nového videa a dneska tady máme opět Markuse Šelbyho Pohodáře RP. Každopádně dneska jsme se rozhodli, že vstoupíme do divize Gun, kde budeme spolupracovat, už ne bohužel s panem Desperádem, ale s panem Acem. Zkusíme to nějak rozjet, každopádně momentální chvíli, co jsem se dozvěděl, tak tam jsou asi dva lidi, což je docela smutný. Ale na druhou stranu je tady nová posila, která to může posílit, že jo? Jo, to zní skvěle. Každopádně, musím najít pana Ace. Dobrý den. Dobrý den, pane Šelby. Prosím vás, neviděli jste pana Ace? Tady ho máte. Výborně, dobrý den, pane Ace. Můžeme? Ano. Jo, výborně. Pane Ace? Výborně. Co je? Tak pan kapitán nás ignoruje. Já, vy mě slyšíte nebo ne? Ano. Jo, slyšíme. No, já vás taky slyším, tak co dělat? Tak a pan Ace mě slyší nebo ne? Ano, jo. Slyším vás. No, tak pojďte, pane Ace. Neměl by spíš on vám říkat, pojďte, pane Shelby. Proč? Budete tady do Gunu, ne? No jo. No, jdeme k vám do kanceláře. Jo, může. Stavu, kam chodit, nemáme. Můžeme. Ne, počkej, tak to jdu s vámi. Šup, rychle, pane Ace. Šup. Tak běžíme. Běžíme. Šup. Tak, pane Shelby, vy jste mi už teda zmiňoval, že byste měl nějaký zájem. O vstup do Gunu. Mhm, přesně tak. Mě by zajímalo, co si myslíte, že je tedy jako náplň práce a co od toho očekáváte? Co od toho očekávám? No, nějaký gangy a nějaký narkotika. Já to myslím seriózně, tu otázku. No, já jsem vám seriózně odpověděl. No jako, očekávám od toho řešení drog, že jo? Ať je to jako tisíc, nebo... Ať jsou to lidi z downtownu, řeším především teda lidi z downtownu a nadále vypomáhání u různých akcí zásahových. Mhm, jak jste na tom časově? No, jde to. To znamená co? No, není to špatný. To znamená, že vás tady uvidím kolikrát měsíčně v té divizi? Jednou. To nevím mockrát tady. Ne, mluvím. Nevím, tak jako víckrát, jako nevím kolikrát za měsíc, ale tak do týdne třeba čtyřikrát jako. Třikrát, no. Mm-hmm. Si myslím, že jakoby, protože jakmile ono se v tom dá patrolovat, že jo? Jo. No, tak to je lepší, že jo? Takže můžu kdekoliv, že jo, víceméně. Když nebudu mít kapitánské povinnosti. Mm-hmm. Akorát s tím rozdílem, že máte ten na to určený outfit, vozidlo mm-hmm. a tu oblast. Jo, to vím. A ještě ze začátku nebudete moc patrolovat sám, rozhodně. Já nemůžu ani to, takže v pohodě. No, já to myslím, že v tom downtownu, tak z toho důvodu, aby se rozlišily nějak patrovací činnosti jako 10, 12 a tak, tak mm-hmm. jsem zavedl hodnosti do Gunu, podle kterých se budete řídit, to se pak všechno dočtete v manuálu. Mhm, tak jo. Který samozřejmě bude taky součástí toho, než vás naberu, že si přečtete celý manuál, popíte. Já myslím, že se mu už četlo, nebo ne? Ne. Jo, je novej manuál. Čeká na schválení teďka od pana Parka. Jo, takhle. Tak to byl asi jiný. Já no možná, tak... že jste četl ten starý, no. Jo, jo, to bude tím. Jsem četl žádnej, kámo. Pravdě moc za nic, ale teďka už to snad bude nějak dokupy. Doufám v tom. Že vy jste, vy už nejste v sedu teďka. Ne, nejsem. V pořádku. Jenom to byste nám pak mohli pomoct, protože budeme dělat výcviky pro GAN a pro DBčka, jak se chovat při zásahách na zásahách. Narkotika, zbraní, takže tam pak budete jako pomoci aspoň. No jasně, pojď. Tak já jsem tyhle ty výcviky organizoval, že jo, dřív. Mm-hmm. S tím, že teda v mentální chvíli já nemám žádný problém s tím vás tam vzít. Ještě byste měl. Akorát počkat na ten manuál. Jakmile se schválí manuál, já vás budu moc vzít, dostanete manuál, přečtěte si ho, budete moc nějak začít fungovat podle něj. No dobrá, takže teď mě jakoby naberete, nebo takhle, teď mi dáte outfit jakoby a potom, až se schválí dostanete manuál, outfit, tak... Ukážu vám vozidla a uh-huh. až se schválí manuál, tak můžete začít s patrou. Tak jo, tak jdeme na to. S tím, že teda u vás to, jak vy normálně jezdíte na patroli s modulárkou? Ne, já nejezdím s modulárkou, ale mám jí v záloze, na stanici, no. Tak já vám nejdřív dám patrovací zásahový outfit, zatím nedostanete, protože mm-hmm. mám momentální chvíli k něčemu moc není. To dostanete pak, až budete potřebovat. Sorry. Jsem dostal něco takovýho, ale nevím od koho. No, je jiný, tady ten. No fuj, to je hnus. Já jsem jenom vyhrnutý, jo. Ty nohavice, to můžu mít snad. Tady jsme vzít ten, ježišmarja. Jaký Kanady, ty jo. No nic, tak já vezmu, no. Tak mám je teda.
V tady v tom normálně jezdíme teda, jo. Problém je, no takhle, správně byste měli jezdit v tom, co máme já, že? No, že to je ono, ne? No, ale máte vyhrnutý ty No, ale tak to je jedno, že jo? No, já si nejsem úplně jistý, znáte pana Parkera. Pan Parker, jo. Vám do toho nemá co kecat, pane, musíte si dupnout. Outfitu, gunu, musíte se dupnout, pane Ace. To je jenom o přístupu, jo? No, pan Parker prostě přijde a řekne ne. A vy řeknete, ne, pane Parker, tohle je moje deviza a já si budu víst, jak já chci. Tak. Jo, a skončím na ulici dřív. No, to můj... To je ta druhá věc, takže ale to neřešíte. Takže doporučoval prostě. Bych vám spíš vzít to tak, jak jsem vám to dal, bret. Dobrá, děkuji za doporučení, pane Ace, tady. No, moc si to vážím. Tak jako vezmete určitě. Jo, tak já to prokonzultuju ještě s panem Parkerem. Abyste no, to neměl průšvih. S ním konzultovat. A mu to napíšu, že jste mi to dovolil. A jestli mu to nevadí. Víte o tom, že jsem vás ještě ani nevzal oficiálně. Jo, aha, tak počkat. Tak já si vezmu ty dlouhý nohavice teda. A jo, musíte zatím hoďte do skrinky, zatím to nepotřebuje. Jo, tak jo. Tak já si to tady takhle nechám teda. A jdeme na... Ježiš, to jste neměl vidět. Tam na prodávání drog. Jo, to já mám taky, akorát na nákupy. Pane kolego, líbí se vám tohleto? Ne. Tam na motokár. Tak to a líbí se vám tohle. To zbyt vážně, nebo si z toho chcete dělat jenom srandu. Já to myslím vážně. Já miluju ty opičky z downtownu. No máte tam jednu zásadní chybu na tomhle. Kde? Máte odznak, že jo? No, abych měl svý nášivku. No, tak. Jdete spát? Ne, na vozidle ještě se potřebuji kouknout. A ukážu aspoň v čem budete moc jezdit. Předpokládám, že vy do Torrentsu nesednete. No, v korvetě ne, nebo? No, samozřejmě máme ty unmarked korvety. Fakt? Tak bomba. Takže máme všechny vozidla, které začínají 09 na SPZC. S tím, že první Scout, což je 0903, tak ten je jenom pro vedení, což je komandní deputy a zástupce. A vy budete patrovat v tomhle převážně. Takže tady v tom můžu patrovat, jo? Ne, v té 03 ne, to je moje jenom. Jo, jaká? No byste říkal pro vedení, ne? No, pro vedení gunu. No. No, vy nejste vedení. No já jsem zástupce, ne, nebo? No, nejste. Aha. A kde je zástupce? Teďka nikdo. A kde je všechno v gunu? Prostě to uklidí, jo. Kde je všechno? No já myslel, že to mám uklidit, nebo? Ne, já potřebuji to, já potřebuji vám ještě něco ukázat. A kde je všechno v gunu? V momentální chvíli tak je tam akorát Koul a s váma tam jdou ještě dva další deputy. A jak s váma? Jsem jakoby já a potom ještě další dva deputy. Ano. No a pan Koul je aktivní? V momentální chvíli má měsíční dovolené. No tak to máme jasno, kde je zástupce. No, takže stav. No. Máme speciální kufr upravený totiž. Fakt? Kažte? No jasný. Hodně dobrý. Dostanu, to je teda. Jo, vidím to. No a co vy tam tady všechno máte speciální? SMGčko hlavně. Fakt? Který jste vzal teďka. Aha. Pak je tam Vesta, takhle nějak zachovávat to, jak používat SMGčka, tak budu fakt, že vy nejste úplná opice, ale jinak to bude napsaný manuál. Díky. To máte koule na to říct kapitánu. Jo. No, tak ještě tady je něco, nebo? Ne, tam je něco, jak jsem se koukal. Kažte. Jinak to tohle bude pak patrovací vozidlo do downtownu. Mhm. Nechal jste tam ten tablet, že jo? Jo. Nemusím to kontrolovat. Nemusíte. A pokud to tam nebude, tak vás nahlásím za to, že jste nedoplnil výbavu a uklidil jste vozidlo. Co mi na to? Tak jo. Tak jo. Já si to zkoukám. Ne, nekontrolujte to. Nemusíte, pane Ace, prosím vás. Kapitáne. Ano. Začínáte mě lehce nervovat. Dobrý den. Ale já vám říkám, no protože vy mi nevěříte, pane Ace. Tak já vám chci dokázat, že je to pravda. Tak mi to dokažte. No tak se podívejte. Přestaňte to vozidlo barkovat. Já ne, to dělá nikdo jiný, to nejdeme. Já mám pocit, že byste nechtěl, aby teďka přišel pan Parker. Nechtěl, ne? No. Takže, no. Tak sleduj. Sleduj. Prosím. Že ty slik to by jsou hezčí, ne? Normální. Jo, jsou hezčí. On našel by. Kam jsem se hotal? A jo, oni ho zaparkovali. Pozor na pana Ace, pane kolego. Z toho málem toho tady přejel. Hned to jdu pryč. Mějte se. Bylo nemilý, kdyby ho někdo zaparkoval to auto. Tak co je to za SPZ-ku, pane Ace? Pane Shelby, no. Věci. Co je to za SPZ-ku? Si pro pásku, než jsem zavolám pana Parkera, aby vás za to servoval. Jo, hned si pro ní půjdu. Já no, zaparkuju můžete to auto. Tři, dva, jedna. Pšta.
Pane Šelby, jestli mi to zaparkujete ještě jednou, tak zavolám panu Parkerovi a mám na fotce. No já jsem tam ten tablet fakt nechal. No nic, vezmeme si pásku. Tak co stálo vám to za to, pane Ajs? Máte špatný opasek, víš tady. A dost už. Ach jo. Pane Ajs, chcete na seržanta? Teďka? Ani ne. Ne, chyba. Já bych chtěl novýho seržanta. No, já jsem se nedostal přes. Když bude nový seržant, tak bude nový kapitán, když bude nový kapitán, tak bude nový komandér. A když bude nový komandér, tak bude nový division chief. Myslíte si, že by vás pan Parker chtěl ve vyšším vedení? No. Proč si to myslíte? Že by mě tam nechtěl. No. Ale já jsem měl jsem včera takový pokec. A tak. Proč jste klikovali včera předtím, před poradou? Já jsem neklikoval. No vy jste určitě klikoval. Před poradu, jo, no. No tam koukali na vás deputies. No to, kvůli tomu, že pan Adams řekl, že pan Parker pleška a svedl to na mě. Nevím proč, ale nechce se mi tomu moc věřit. A jak slibuju, mám to na bodycamu. Jo, škoda, že nemůžu vidět váš bodycam. Bohužel. No a co, pane Ace, já jsem se něco dozvěděl a nevím, jestli je to pravda. Co jste se dozvěděl? Já nevím, jestli můžu takhle říkat na hlas. A můžete určitě. Opravdu? Určitě. Že jakoby Gun je hodně náročná divize a že v jednom se to nedá utáhnout a vždycky by měl být dva. Pane Shelby, jestli si to budete ještě tak jako dvě minuty dělat prdel, tak vás nevezmu. Ale to já si z toho nedělám prdel, pane Ace. To myslím naprosto vážně. No, já si myslím, že to zvládnu. Pane Ace, měl jste někde Apple Watchky? Měl. A věděl jste, že ta nabíječka na ty Apple Watchky je magnetická? Věděl. Já ne, třeba. Zjistil až teď. Viděl jste někdy moji aktivitu? No, proč se ptáte? Protože pak byste neřekl jako to, že se Gun nedá stíhat v jednom. No takhle, ve dvou, vždycky se říká, ve dvou se to lépe táhne. Tak jo, já si pak koula vezmu, až bude podovolený. Ježišmarja, to ne. Pana koula ne. Jako, no, tak hele, vybral bych někoho... Budete nejdřív trainee, že jo? Vybral bych někoho z toho, z Gunu. Samozřejmě ne pana Koula, protože ten má teď dovolenou, že ho poví, jestli se mu neprodlouží. Ne, že bych tomu pomohl. A potom jakoby noví, ty co přijdou po mně, tak ty bych taky nebral, no, to budou nějaký... To budou trainees, no, no pane bože, ježišmarja. No tak to bych taky nebral. No a já nevím, kdo tam všechno zbývá, každopádně ten, ty lidi, co tam sbírají, tak z nich bych vybíral. Jo, když tak Anderson je podle mě dobrý na zástupce. No, to ne, to je špatný nápad. Pan Anderson. Od vás, krom toho, že bych měl zkratku do vedení, tak mi to poměrně k ničemu není. Cože byste měl? No, zkratku do vedení by se mi líbí řešit některé věci, že? No, tak já bych... No, když zase přes vás to řešit. Přeze mě, co byste přeze mě řešil, prosím vás. Nevím, když budu potřebovat něco třeba panu Parkerovi, ale trochu se bojím, že by to skončilo. To je pravda. No takhle, jestli něco potřebujete po panu Parkerovi, tak to neposílejte přeze mě, protože cokoliv jde přeze mě, tak je zamítnuto. takže tak, no. Pane Ajs, co se vám stalo? Nic. No a proč máte jakoby takhle roztrhlý to obočí? Nemám roztrhlý obočí. Máte pravý obočí? Mám vyholený. Proč se, vy se takhle holíte obočí, jo? Připadá vám to cool? Prašel by, proč máte vlasy, který vám prorůstají přes čepici? Protože se mi to líbí. Máte schválně ten jeden vlásek jakoby na čele? Proč ne? Proč jo? No, proto, aby když si dám čepici, aby to nebylo vidět. Co? No ten vlás. Jaký? Máte jich trošičku víc. A všimte si, že tenhle účastnost je vždycky samý inteligentní lidé. Třeba no. Já, pan Parker. Třeba pan Flake, no. Ne, no, pan Parker a pan Commander. No, pan Flake taky, jo. To nevím, kdo je. Neznáte pana Flaka. To je můj bývalý kapitán. No, viděl jsem cedulku vlastně. To už teda jo, neznáte v tom případě. No, takhle, pane Ace, když se podíváte doleva, co vidíte? Skřínky. Jaký? Tak středně široký. Ukažte, na jakou stranu jste se podíval. No, doleva, že? Ukažte, na jakou stranu. Ano. A jak jste mohl vědět, že nemyslím svůj levu? Že jste řekl doleva. No, a co když jsem myslel svůj levu? Nemyslel. Jak to víte? Dobře, jste se ptal, kterou vidím skřínku. Ne, já jsem se ptal, co vidíte vlevo. A pak jste se ptal, jakou skřínku. No, jakou skřínku, když tam je sprcha. Ne, jakou skřínku, protože jste koukal na tu samou, že? Ne. A neviděl jste na chrubu. Ne. Jakou skřínku, protože je tam sprcha. Tady má pan Parker, místaček. Vlastně nějaký tajný mstitel. Takovej, pan Thompson, bych řekl. Právně. Ale dobrý den, pane Thompson, já nevěděl, že jste tady.
jsme nás zrovna pomlouvali. Dobrý den, proč pak? Ale tak, co v jaký jste divize? Zatím žádné. To jste trošičku línej. Ne línej, říkám na nábor MBU. Chtěl byste být v MBU? Je to tak. Proč byste chtěl být v MBU? Určitě. No, já jdu do High Speed Unitu. No, proč byste tam měl být? Láká mě to prostě, no. Co vás láká? Jezdit na motorce. To si můžete koupit, motorku. Asi no. Nemusíte kvůli tomu plýtovat náš benzín. Nic mi k tomu neřeknete. To bych to měl říct. Já nevím, tak třeba. Ale můžu si koupit motorku, ale nemůžu chytat darebáky, že jo? No takhle, takhle. Takže vy rád chytáte darebáky. Je to tak. Potom je rád asi potrestáte, že jo? Přesně tak. No je to jasný. Jenom pro vysvětlení, pane Šoubě, 4%. Co? Nebo ne, snad. Co? Co jsem si že já za povídky, tak. Jak 4%? Vidíte, co znamená 4%? Ne. Už jste teplej. Aha, tak to neznám, no. No tak teď už to víte. No pane Tomson, co děláte dneska večer? Dneska večer už spát. Chyba. Tak zítra večeře? Vy, já. To se neodmítá, ne? Vzhledem ke kariérnímu růstu bych vám to doporučil přijmout vzhledem k tomu. No, že byste pak měl mít možná trochu problém chodit do služby, tak bych to radši odbít. Já už jsem to zkusil na pana párkrát. A nic. A vyšlo? Ne. Zkoušel jsem to i na to, na kobretyho. A taky nic. Ty lidi, to je dneska hrozný. Ale tam jsem, sundejte tu. Sundejte čepice. Braille sundejte. Vy máte taky to obočí, jak nějaký ace. Straní, vy jste byli spolu ve válce, ne? Ne, to možný. No, jako docela vám to sechne, no. No já jsem měl jako dlouhý vlasy, akorát, že pánovi Parkerovi se to nelíbilo. Pánu Parkerovi. Máte špatný opasek. No, proč máte špatný opasek, trénink? Jo, já vím, proč to mám blbě, tady to je dobře. Správně. Já vám to řeknu, protože nás zastavil s kolegou jiný trénink, bývalý. A ten nám řekl, že mu zas někdo řekl, že to nemáme mít zlatý. Tak jsme si to samozřejmě sundali, to zlatý. A kdo mu to řekl? My se ho nepodáme tady s panem Ejsem. Netuším, takže se pana Turner se jmenoval, myslím. Takže pane Ejs, momentální chvíli vám dávám přístup na bodycamu. Do zítra do rána mi zjistíte, kdo to řekl. Ten, kdo to řekl, tak toho potrestáte. Takže jsme to s jiným kolegou zas přendali takhle. Já bych na vás bych ho potrestat, do určitě líp. Já vám to klidně zjistuje, co jste pane Šelby. Cože? Co jste říkal? Že to vyřeším. Potrestáte ho, sám jo. To chcete pomoct, ne? No nic, já jdu spát, dobro. OK, děkuji za zdejnutí tohoto videa, budu rád za každý like, odběr, zvoneček a popřípadě i ten komentář. Samozřejmě nezapomeňte zčeknout popisek videa, kde máte moje ostatní sociální sítě, kde budu rád za každý follow. Tak jo, mějte se krásně, čauko!